Čau, já jsem Rusmik, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska se podíváme na zoubek našemu Demon Hunterovi. A ano, můžete vidět, že docela mi popadalo dost legendárních itemů, nebo legendárních itemů, co to melu, ano, myslím legendární gemy, samozřejmě, a můžete vidět, že už máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, což je neskutečný na to, že se mi kope tady jeden gem asi nějakých 12 hodin, což je fakt hodně. A jdem rovnou teda zkusit nějaký podzemí, mám 62 hub, to jsem šetřil, nevím, asi měsíc. A nic jsem tady neskoušel, myslím si, že by mohlo něco popadat, nadáme si všechny elíky. Já budu moc rád, když na to video vidíte like, tak tež budu moc rád za odběr. A my můžeme jít na to, rovnou se podíváme, jestli tady nemůžeme ještě vyměnit nějaký třeba černý gem za lepší, tady 456 a tady 458. Tak, teď jsme nejvíc vylepšený, jak bychom zatím mohli být. A máme 25 235 hlavního statu a 23 000 výdrže. OK, uvidíme, jestli dneska můžeme něco sundat, doufám, že něco dáme. Dáme si tady portál. A jako vzali jsme mu docela dost a teď se jdeme podívat na ty samotné podzemka. Takže tady máme běloboje, to je 392. Tady je 370, to je mage. Meduza by teoreticky mohla padnout, uvidíme, jdem to projet, jdem se na to podívat. Takže začal bych asi meduzou. To je mage, tak nevím, jestli na ní máme šanci, ale myslím si, že nějaká by tam mohla být. A že bychom jí mohli dát hezky. No, docela jí dáváme na to, že nám hází samý kritiky. No, já si myslím, že tohle nebyl vůbec špatný pokus, na to, že jsme každou ránu schytali kritik. No, tohle bychom mohli dát. No teda, je to tam, 83 milionů XP, to není úplně nejvíc, ale pořád se to hodí, že jo, samozřejmě. Tady šedýho gula jsem taky ještě nedal, ten už by taky pomalu mohl padnout. Tak a jdeme na běloboje, což je obratňák, neboli asasin, a dáváš vždycky jenom jednu ránu, takže je to prakticky obratňák. A doufám, že tady nějakou šanci máme, jako myslím si, že bychom měli mít šanci, je dole. A ani nám to neukázalo, že bychom se healnuli, takže jsme ho asi dali i bez healu. No tak to je paráda, rovnou nakrmíme mazlíčky, jinak jedná se o server S33 český. Takže je to druhý nejnovější český server a jsme v pozici 284 s tím, že já nejezdím s elíkama, takže kdybych jezdil s elíkama, tak si myslím, že klidně můžeme být nějaký dvoustej třeba na serveru. Jo, myslím si, že asi jo, asi by to šlo, ale na to nějak nehrotím a vůbec mi to nějak nevadí, tu postavu hraju jen tak do počtu a je mi líto ji zahodit, když už tady máme skoro level 400. Takže ji pořád klikám, ale nevím no, jestli někdy třeba ji přestanu hrát, ale zatím ji budu hrát, zatím ji budu klikat dál a budu se snažit udělat co největší level jako Demon Hunter, protože přece Demon Huntera nehraje úplně každý, sice na té S33 tady ho hraje dost lidí, se skvěle můžeme podívat, protože právě tady startovala tahle klasa. A když se podíváme do topky, tak tady můžeme vidět, že hnedka druhý je Demon Hunter, čtvrtý. To se vám asi nikde na jiném serveru nestane. A je to zajímavý, protože Demon Hunter všeobecně není moc oblíbená klása. A my jdeme rovnou zkusit i kroutitele olifantíku, což je mage. A má tady dost životů. Wow, my nemáme moc životů s tím Demon Hunterem, no. Tohle nevím, no, jestli máme šanci dát. Tohle asi ještě není úplně šance. Bella, tak na to se podíváme taky, ale to je taky mage a vypadá to, že tady to bude úplně stejný scénář. I když dáváme docela dobrý čočky, to tohle by teoreticky mohlo padnout. Jo, bohužel teď to asi nedám, protože vůbec nekrytuju, ale tak uvidíme. OK, tohle bylo docela dobrý. Jestli to dole a 220 milionů XP a jsme 375, takže už jenom 25 levelů do levelu 400, což je dost pěkný na to, že tu postavu vůbec nehrotím. Takže to je Lucius, toho bych asi nechal bejt. A všeho schopná Briana, ta by mohla padnout, si myslím. Stačí, když se třeba jednou dvakrát healneme. A teď jsme se healnuli, tak uvidíme, kam jsme... Aha, tak to jsme se moc daleko nedostali. S jedním healem jsme jí vzali nějakých 20... Ne, nějakých 15 milionů. No dobrý, no, tak to je fakt super. Tak to chce ještě jeden heal. No. A vůbec nic. Tohle byl teda blbej pokus, jako hodně blbej. Tohle už bylo lepší. A teď jsme se healnuli, tak kolik jsme vzali? Málo docela. To tady to bude chtít aspoň dva healy, jinak to nevidím, no. To ale berem jako hrozně málo. Co si budem? No pojď, healni se.
Chci vidět nějaký double heal, fakt bych rád viděl nějaký double heal. OK, bez healu. Zase bez healu. Bez healu. OK. No nějak se moc nehealujem teda, Demon Hunter na to, že má 25% šanci, že se healne. Tak teda nic moc a myslím si, že tady zase dneska vyhodíme hub a ve finále nic moc nedáme. Ale tohle jsem myslel, že ještě dáme dneska. Teda. Ale. Jsme se nehýluli vůbec. Teď až jsme se hýluli teprve. OK, tak to je extrém. Ale vzali jsme do půlky, ale my potřebujeme asi se hýlnout dvakrát, no. Jak to nevidím. Pojď hýlni. A tak tohle bych nechal bejt, protože tohle to mi fakt jako nedělá radost. Ale spíš Honza Smluvař, ten už by mohl padnout, si myslím. Jako myslím si, že Demon Hunter je fakt klasa, kterou jako free-to-play hráč nechcete hrát, protože máte sice 25% šance, že se healnete, ale to prostě, to je jednou za kolik pokusů, jo. Takže když ho hrajete s houbama, tak si myslím, že Demon Hunter je fajn, ale jinak si myslím, že pro free-to-play hráče bych určitě tuhle klasu nedoporučoval. A myslím si, že je to dost znát, protože na tomhle levelu bych Honzu Smluvaře měl dát, ale vidíte, že jak se mu nemůžu healnout, ta healnout se mu právě můžu a nemůžu se mu vyhnout, nemůžu se mu bloknout, tak prostě to nedávám. Tady bych se potřeboval ještě jednou healnout, co jsme se healnuli, no tak pojď, let's go je dole, no tak aspoň něco, wow, takže dva healy přece jenom fungujou a tohleto by se možná mohlo hodit na našeho Marka, jo, o 16 statu, no. Jako, asi to vyměníme, ale tohle to můžeme aspoň rozebrat, paráda. Tak, jako něco málo jsme udělali na to, že jsme tam dali asi 27 hub. Tak aspoň něco, jinak soptík už je 397. Wow, tak to už bude za chvíli level 400. Tak to je paráda. A my jdeme teda asi zkusit zpátky něco tady. Šouskou nám Brienu, nevím, jestli dáme úplně. Můžeme asi zkusit ještě teda, myslím si, že na ní máme největší šance ze všech podzemí, co tady máme, ale chce to, aby jsme se hýlnuli, protože Loki ho nedám určitě. Kroutitele olifantíků jsme zkoušeli, to nevypadalo a Lucius se sem neskoušel. A to docela vypadá, to docela by mohlo padnout. OK, tomu necháváme málo. By to teoreticky 1,5 milionu, vážně. Je dole, tak aspoň že tak, paráda, tak to mám radost. To si necháme, nebo to rovnou hodíme do záchodu, taky možnost. A kdybychom dali ještě tu Brienu, to je nějakých, no, takže bychom mohli skoro dát level i 376, takže pojď, tohle bychom ještě mohli dát, si myslím. Když to nějak pěkně pohýlujeme, tak si myslím, že tohle dáme. Do půlky bez healu, bez healu, bez healu. Zase bez healu. Heal. Paráda. No, nic moc jsme nevzali. Potřebujeme se fakt ještě jednou healnout. Uvidíme. Třeba teď to vyjde. Nebo hodit jeden kritik takovýhle. To si děláš? Dobrý. Healuli jsme se, ty krása. Tak teď už jsem byl fakt naštvaný. Ale komu se povede prostě sundat podzemí s plýma životama? No, to prostě Demon Hunter. Na tohle je dobrý, ale ty krása už to mohlo dopadnout blbě. No. Každopádně Ulricha asi necháme být a zkusil bych ještě Shadyho Ghoula, jestli na něj už máme šanci. Protože rád bych tohleto tornádo už sundal, už ho tady mám fakt dlouho. A s healem by to mohlo padnout, ne? Já nevím, on fakt ten Demon Hunter je strašně slabý, že nemůže fakt nic vyblokovat, nic vyhnout. No je to takový nic moc a tohle bych měl dát. No paráda, tak jsme konečně dali, tak to rovnou dáme i tohle tornádo. A tohle to nedáme, protože to je zase silák, že jo. No tohle můžu prodat, koupíme si tady rovnou elíky do zásoby. Paráda, tak ty se hoděj. A my už se dneska nic nedáme, pojďme to asi do 15 hub, ještě bych zkusil třeba Ulricha, kdybychom náhodou dali. Což se asi, no, uvidíme, do půlky. Tady se ještě jednou healem, tak ho můžem dát. Ale takhle to nevidím, no úplně. Healneš se? Nehealneš, nevadí, necháme si 15 hub, měli jsme 62, ale udělali jsme docela dost, jo, docela dost XP jsme nazbírali, máme 375,
rovnou zkusíme na někoho zautočit, myslím si, že tady bychom třeba tady flyst, aby jsme mohli dát. A dali jsme ho, ale museli jsme se healout, ok, dobře. A tohle by bylo dneska ode mě všechno, doufám, že jste si video užili, bylo trošku kratší. Ale doufám, že jste rádi, že zase vidíte samostatně Demon Huntera ve videu. A já budu moc rád, když na to video hodíte like, tak tež budu moc rád za nějaký pěkný komentík. A já se budu těšit do dalšího videa, mějte se krásně a ahoj, haha.